Já vás moc rád vidím, některé tváře znám už desítky let, že, Peťo a Ivo? Některé z vás vidím úplně poprvé, ale je skvělé vidět každého z vás. Já jsem rád, že jste dneska na bohoslužbě. Vy jste mohli být na spoustu jiných místech, ale nějaký důvod, proč jste dneska přišli. Já bych byl moc rád, aby moje kázání, všechna slova, která vám přinesu, aby to pro vás bylo požehnáním. Víte, já jsem se naučil před nějakou dobou tu věc, že nejlepší je začít vtipem. A možná ne, protože bych byl tak jako hrozně vtipný, ale když mám někdy týden nebo znám vaše příběhy, tak někdy ten týden stojí za starou belu. A když přijedete do sboru a ještě ani nechytíte kázání, tak z toho celého týdne nic moc nemáte. A když se na vás ještě někdo ve sboru zamračí a nikdo vás nepotěší, tak si řeknete, no jo, tak nějak do té věčnosti vydržím. A tak si říkám, aspoň řeknu na začátek kázání vtip a když ho pochopíte, nebo když mi se podaří říct, tak je to takové, že aspoň něco z toho máte. Já bych poprosil svého spolupracovníka, aby mě tam pustil první obrázek. Já jsem tenhle týden viděl krásnou fotografii robota ateisty. A on tak sedí v té filozofické poloze. Mimochodem, filozofové mají takovou sochu oblíbenou, jak tak jako mudrujou. A tady tenhle uh, robot říká, nikdo mě nesestrojil. Já jsem se vyvinul evolucí z vysavače. Tenhle typ robotů, oni jsou hodně sofistikovaní, on, oni umí chodit, někteří umí dělat salta, když do nich vzduchnete, oni se uh, rovnováhou, protože mají umělou inteligenci a mají senzory, tak se ne, nevyvrátí, dokážou běhat rychle, nosit hodně těžké břemena a jsou opravdu hodně jako takový špičkový. A teďka si představte, že by takový robot tohle řekl. Nikdo mě nepostavil. Já jsem se vyvinul z vysavače. Kdo věříte, že chytří roboti se vyvinuli z vysavačů? Nikdo. Je to logicky nesmysl, že? Ale proč lidé, logicky myslící bytosti, si říkají, vyvinul, vyvinul jsem se z, z ničeho? Jako kdyby je větší schopnost tomuhle věřit, protože je to zaštítěné hlubokou a masivní propagandou, a lidi jsou schopni věřit takové blbosti, stejně tak jako nevěří tomu, že robot ateista si říká: Vyvolil jsem se z vysavače. Tak se vám dal na začátek takový krátký argument pro víru v Boha. Můžete to někdy použít a lidi to stejně smetou, ale to nevadí, může jim to dát červíka do hlavy. Eh, dneska bych chtěl mluvit na téma eh, naše obdarování a proč se vymlouváme, že naše obdarování nemůžeme používat. A eh, co tak lidé v Bibli odpovídali, když Bůh je k něčemu zavolal? Když Bůh tak lidem eh, oslovil nějakého jednotlivce nebo skupinu a něco po nich chtěl? Takový Mojžíš řekl, neumím mluvit. Izajáš řekl, mluvit sice umím, ale žiju mezi lidmi nečistých hrtů, jsem hříšný. Eliáš řekl, nejsem lepší než mý otcové. Jinými slovy, jsem špatný. A e, Jonáš řekl, nikdo mě nebude poslouchat. Proč já bych šel do toho Nive? Abraham říkal, jsem příliš starý. Jeremiáš říkal, jsem příliš mladý. Si vyberte, že, jak se vymlouvat. Jinými slovy, může se stát, že když nás Bůh osloví, když vnímáme volání k něčemu, tak můžeme říct, nejsem na to dost dobrý. A nebo nikdy jsem to nedělal. Jiní lidé to umí lépe než já. Potom jsou klasické výmluvy, nemám čas, nejde mi to a nejsem dost duchovní. Pokud jste zase hodně duchovní, tak říkáte, nebudu dělat praktické věci, protože jsem příliš duchovní. Jiný říká: Nejsem dost praktický. Víte, vize našeho sboru je taková, že chceme dávat prostor lidem pro jejich dary, pro jejich obdarování a pro jejich talenty. A máme dary přirozené a máme dary nadpřirozené. Já si vás teďka na chvilku rozdělím, a tady tahle levá polovina bude mít za chvilku úkol přijít na co nejvíc darů přirozených. Přirozené dary, talenty a obdarování. A vy, druhá skupina, budete mít úkol přijít na co nejvíc darů nadpřirozených. Talentů, darů, ne. Na, na co nejvíc nadpřirozených darů. jo? Rozumíte mi tak zhruba? Dobře, jaké máme přirozené dary? Přirozené talenty a obdarování. Vařit. Yeah. Tančit, zpívat, uklízet. Mm. To je dar, to ne každý má. Mm. A to je dobrá výmluva. Já nemám dar uklízet. Sorry, mami. Hudební dar. Uhum. Dar pohostinnosti. První řada má od tetka zákaz mluvit. Vy ostatní musíte aspoň čtyři. Dar mluvit. Uhum. Uhum. Dar vést. Uhum. Ty jsi z té řady, prosím tě, radované? Ty jsi uprostřed? Ne, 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 to je jasně dané, tady je dělící čára, ty budeš mít příležitost, můžeš to též říct, potom přijď na přirozený, to je v pohodě. Mhm. Tak ještě dvě, přirozený dár, přirozená schopnost. Správně, to jsem chtěl slyšet. Doktoři jsou velký dár. Přesně, se nejsi radované. Ty si počkáš, dobře? Mhm, dobře. Tak, zbývá nám jeden přirozený dar, aby jsme přišli na přirozené. Učitele a Evi? Zručnost. Mhm. Dar zručnosti, nadání na zručnost je opravdu skvělý dar a ne každý ho má a je skvělé to vědět. A nesnažit se používat dar zručnosti, když ho nemáte. Tak, vy jste měli hodně času přemýšlet nad přirozenými dary, tak si to do mě. Dar uzdravování, dar proroctví, deka nechytám, dar divů učinění, uhum. dar víry, uhum. to je na přirozené radovací zkoušek, ano, dobře, můžeme, uhum. dar jazyku, uhum. Výklad jazyku. Ano, dary uzdravování, klidně vezmeme znovu. protože jsou to dary uzdravování, ty můžou být vícekrát. Pohostinnost, to někdy je nadpřirozená, ale necháme jim to tam v tom. Hmm. Dar přirozené moudrosti. Uhum. A poslední? Dar pomáhat. Někdy je to dar pomáhat, že to opravdu nadpřirozené a vy víte, že ten člověk je opravdu obdarovaný od Boha, aby pomáhal velmi důležitá otázka na závěr těchto přirozených a nadpřirozených darů. Které z nich potřebujeme? Dobře, které z nich potřebujeme víc? Dobře. Chtěl bych vám říct takové pěkné svědectví, které dokazuje nebo ukazuje, jakým způsobem ty dary přirozené a nadpřirozené se mísí. Já bych poprosil promítnout obrázek mezinárodního učitele a proroka Jamesa Gola. Je to člověk, který má 71 roků, sloužil s Derekem Princem, s máješem Čavdou, takže vy, starší ročníky, znáte tato jména. A on má mimořádný dar vyučovat a mimořádný dar proroctví já ho poslouchám a moc se mi líbí jeho způsob. A on právě říkal nedávno takovou, takové osobní svědectví. Měl nějaké operace a poté, po těch operacích potřeboval jít na fyzioterapii. A dostal se do centra, do sportovního centra, kde chodili na fyzioterapii eh, američtí sportovci amerického fotbalu, eh, všichni ti bodybuildeři a všichni ti takový fakt jako hory svalů, kterým se něco v těch svalech nepovedlo. A on tam chodil na, těch ty fyzioterapie, on říkal, že tam jako nechodí, že se tam spíš plazil, jo, že na tom nebylo moc dobře. Ale že mu pomohli a on se s těmi lidmi začal přátelit. Byli tam lidé věřící, nevěřící, lidé ze zahraničí, lidé z Ameriky. A když zjistili, že je věřící, tak on je James Gold, tak mu začali říkat King James. E, abych to k něčemu připodobnil. V Anglii, tak jako máme Bibli kralickou, tak oni mají King's James Version Bible. Jo, takže eh, oni, já bych to do nějakých českých podmínek, kdybych říkal jako svatý Václav, jo, nebo eh, k něčemu bych to připodobnil. Prostě říkali mu, že je prostě nějaký svatý, no, že prostě svatý Václav nebo král Karel, tak by to nějak šlo. A on, on si to nechal líbit, že jo? On říkal, já jsem na ty lidi byl laskavý, mě to nevadilo, já jsem byl rád, že mě staříčka přijali mezi sebe. A tak, když byla nějaká party rozlučková, když nějaký člověk jako kdyby opouštěl ten program, tak jsem přinesl jídlo, eh, nakoupil. Koupil jsem a jedl jsem s nimi a prostě těmi přirozenými způsoby, pohostiností a laskavostí, prostě byl jejich kamarádem. Říkal příběh, kdy jednou šel po chodbě v tom rehabilitačním centru a uviděl před sebou, jak telefonuje nějaký dvoumetrový americký, nebo prostě hráč amerického fotbalu a vnímal, jak mu duch svatý říká, rozběhni se a udeř ho do ramene. pane, to jsem ještě nikdy nedělal. A vnímal, že je to něco božího. A on se ve svém životě naučil opravdu poslouchat boží vedení. Tak se teda rozběhl ve svém stavu, přišel za ním a prostě bouchl ho do ramene. A ten člověk, jak telefonoval, tak mu říkal, co co, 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 děláš, kdo jsi? A on vnímal, že mu má říct, to není důležité, kdo jsem, potřebuji něco říct. Já nemůžu, teďka zrovna telefonuju. A Zjistil uh, James Gore, jak vnímá, že Duch Svatý v něm něco dělá, a řekl mu britskou angličtinou: Voláš do anglického města Bristol? Are you calling to Bristol? Tak jak to uh, Ameri Angličané umí tím nosovým, tou nosovou angličtinou. On strnul ten, uh, ten fotbalista a říkal: Jak to víš? Jak to můžeš? Po počkej, počkej, teďka tady musím něco vyřešit. A položil telefon. A. Uh, James Gold dostal slovo poznání a zeptal se ho, utíkáš před svým otcem? A v tu chvíli ten hráč propukl v pláč, padl na kolena, byl přemožen a James Gold s ním mluvil, mluvil, další den se znova setkali a vyloženě mu sloužil, sloužil mu duchem přijetí, sloužil mu, aby mohl poznat Krista, aby mohl poznat boží přijetí. A ten vedlo to k tomu, že se smířil se svým pozemským tátou, ten fotbalista, smířil se se svým bratrem a zase navázal přetráné vztahy se svojí rodinou. Je to dobrý příběh? To je tak dobrý příběh, že? Já vám řeknu perličku. On říkal zákulisí toho příběhu. On říkal, když jsem šel po té chodbě a duch svatý řekl mi, udeř ho, tak jsem neměl nic víc. To bylo všechno, co jsem tu chvíli měl. A viděl jsem, že potřebuju Boha poslechnout a jít do toho, protože mám tu zkušenost, že Bůh mi dá víc. A tak šel, poslechl a pán Bůh mu dal víc a na konci toho všeho bylo požehnání pro toho fotbalistu a smíření v rodině. Byla to jeho víra, byla to jeho poslušnost? Byly to jeho dary z nebe? Byly to nadpřirozené dary? Víte, někdy začíná to našimi přirozenými dary, kdy jsme laskaví, kdy jsme pohostiní, kdy se neurážíme, povídáme, jíme s lidmi. A pán Bůh může dát něco nadpřirozeného, čím těm lidem potom můžeme posloužit. Ale nebojte se, tady tímhle on nezačínal je to až nějaká zralost v jeho životě, do které došel. A o tom budu mluvit později. Tak, klidně tam promítač může toho nosatého Pinokia. Opustíme Jamesa. Ne, toho ještě ne, toho ještě ne, to hráme nakonec. Klidně tam tu pozvánku, jestli tam je, anebo klidně vypnout, je to jedno. Tak, chtěl bych vám něco říct o talentech a hřivnách. Je velmi známý příběh v Matoušově Evangeliu 25, tuším. A jenom přešnu 14. verš. Je to jako, když člověk při odchodu na cestu svolal své služebníky a svěřil jim svůj majetek. Jednomu dal pět hřiven, dalšímu dvě hřivny a jednomu dal jednu hřivnu. Každému podle jejich schopností a odešel na cestu. Tuší někdo z vás, kolik hřivna je v té době, nebo kolik byla v té době? Bylo to málo, moc, Bylo to hodně. Hřivna nebo talent, řecky talentos, bylo platidlo v té době, tak jako je euro, dolar, bitcoin a podobně. A nejstřízlivější odhady říkají, že jeden talent nebo jedna hřivna byla mzda za 15 let. Takže pokud bychom to měli připodobnit do... Kdyby se to odhrávalo v současné situaci, v současné v současnosti, tak když dáme střízlivě nějakých 25 tisíc měsíčně, to tak jsme schopni shodnout, že by mohl být nějaký měsíční plat, tak za rok by to bylo nějakých 300 000 plat a za 15 let by to bylo krásných 4,5 milionů. Já to zaokrouhlím, protože je to ten nejnižší, slyšel jsem mnohem vyšší. Dejme tomu, že jedna hřivna je 5 milionů. V té době bohatí hospodáři obvykle svěřovali dohled nad svým majetkem právě zkušeným účetním a správcům. A oni často odjížděli na jiná místa, kde třeba měli nějakou jinou svoji nemovitost. A nebo byli zodpovědní nějakému jinému svému nadřízenému a potřebovali, když je poslal na nějaké jiné místo hospodařit. A nebylo jisté, že se z té služebky vrátí asi tak e, I když dobře naplánovali tu cestu, byly nebezpečné cesty, byly lupiči, zloději a tak dále. A oni právě spolehali na svoje schopné správce, že v době nepřítomnosti jejich majetek nebude ležet ladem. A tak svěřili to těm zprávcům, aby jejich majetek rozmnožili. E, mám tady Dana Pedocha někde? Nemám. Mám tady nějakého jiného? No. Jo, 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 vidím tě. Budu chtít tvůj výklad, nebo nějaký komentář k tomu neplánovaný. Běžná římská sazba půjčky byla v té době 20%. No, to je hodně. A dochoval se, z... dochoval se záznam, že jeden zámožný patron, oni no, říkali patroni, takový divní patroni to byli, no ale prostě... Patron, sponzor, nevím co. Jeden zámožný člověk, to by lepší, půjčil městské radě za 50% úrok na chod města. Prostě než aby město zbankrotovalo, tak si našlo nějakého bohatého člověka a řeklo mu, my se zhroutíme, půjčíš, půjčím, půjčím. jasné, bez problému. Kolik máš do 50%. Tak jo, než aby se nám zroutilo město a císař nás kru, tak radši jako si půjčíme a budeme to splácet. Jinými slovy, v té době šlo dobře vydělat půjčováním peněz. V Ježíšově příběhu dal tomu jednomu jednu hřivnu. Pět mega. Druhému dal dvě hřivny. To je deset mega. A tomu třetímu dal pět hřiven. To je 25 milionů. Mám na vás pár otázek. Komu svěříte 22 milionů? Nebo 25 milionů? Budete na tím přemýšlet? Bibickému Josefovi svěříme rádi 25 milionů. Ještě si tady tohle podrž, tohle, to je dobré. Na to se za chvilku zeptám na jednu věc. Než vezmete 25 milionů, tak ten majitel je napsané, že on to svěřil podle schopností. On viděl jeho schopnosti a viděl, já mu můžu svěřit 25 milionů a on se to postará. On to rozmoží, on s tím bude pracovat. Musel to být člověk schopný, musel to být člověk důvěryhodný a musel to být člověk, který se vyzná. V dnešní době si tak hrozně střežíme peníze a kdykoliv jsme na internetu, hlavně, aby to nebyl podvod, jo? Já nevím, brazilské diamanty, dejte nám svoje účetní údaje, my vám převedeme na účet 10 tisíc. Umělá inteligence vám vygeneruje, pokud máte 200 euro, svěřte to našemu fondu. Prostě spoustu hrozně důvěryhodných nabídek, že dané? Ano. A my se, my se, chraň nás, Bůh, aby nám prostě někdo okradl. Jo? Takže dáváme si pozor na to, aby jsme svěřili někomu důvěryhodnému. Ten člověk se musí vyznat, musíme znát aspoň trochu jeho historii, musí mít dobré jméno. A takže svěřit někomu dar, svěřit někomu službu, tak ten člověk potřebuje být schopný, potřebuje být důvěryhodný, potřebuje se vyznat. Mám další otázku. Myslíte si, že tady tento schopný člověk začal s 25 miliony? Nejspíš začal s menší částkou a on vyrostl do té fáze, že byl schopen obchodovat s 25 milionů. Další otázka. Myslíte si, že potřeboval ten člověk růst, učit se, vzdělávat se na finančním trhu té doby? Potřeboval být věrný v malém? Když začal, tak jeho pán přišel a řekl mu: Tady máš groš. Ale když půjdeš tam k tomu směnárníkovi a ten je spojený s tamtím obchodníkem, tak ten míří do Jericha. A tam se vyskytl moc dobrý obchod. Svěř mu to a jestli vyděláš, svěřím ti víc. Otázka, která se vztahuje na nás. Myslíte si, že potřebujeme růst v našem obdarování? Učit se v našem obdarování? vzdělávat se, být věrní v malém, abychom vyrostli do velkého. Víte, my se někdy podíváme na člověka, který je v něčem dobrý. Ty ten tak dobře mluví. Ty ta tak skvěle vede mládež. Ty o ten tak bezvadně hraje na kytaru. A ten, jak mluví na veřejnosti před nevěřícími a v novinách a v televizi, ty jo, já bych nemohl být Pavel Hošek, ten to tak sype ze sebe a říká to. A my se díváme na ty lidi, díváme se, jak jsou schopni v něčem tom a říkáme si, ty jo, takový já nikdy nebudu. Víte, co bylo v určité části jejich života? Že oni se na někoho dívali a řekli si, takový já nikdy nebudu toho já nikdy nedosáhnu. Protože každý tady někde začínal a tady do nějakého místa došel. A my často vidíme ten konec. A říkáme si, tam já nedojdu. Ale je dobré znát celý ten příběh. Že ten příběh někde začal v nějakém malém drobném obdarování a vyrostl do nějakého velkého obdarování, ze kterého my těžíme, ze kterého my se těšíme. Já jsem moc rád, že Bible jsou příběhy. Víte, kolik procent Bible jsou příběhy? 70 A to je tak skvělé, že nečteme Bibli ve smyslu, že otevřete Bibli a bylo by tam jenom. Nepokradeš, nesesmilníš, nezaležeš, nevydáš křivého svědectví a všechno jde za A znova, nepokradeš, nesesmilníš, nevydáš křivého svědectví a tak dále. A teďka po čtyřech stránkách všech těch příkazů řekneš, oh, dneska to Bibli nějak neoslovuje. A tak, aby tam bylo trošku takové zpestření, tak oběti. Holoubek, beránek, éfa pšenice. A zase holoubek, beránek, oslík, ryba. To by bylo počteníčko, že? Tohota, tohoto, je tam jenom 20%. A 70% jsou příběhy. A tak se začneme do těch příběhů a řekneme si, ty jak se to vyvíjelo, ten jeho příběh. A když ten příběh čteme po druhé a po třetí, tak si řekneme, ty v tom příběhu to je podobné jako v mém životě. A víte, já jsem rád za ty příběhy z druhého důvodu, že je vidět, že oni ti lidé někde začínali a do nějakého bodu dorostli. A tak můžeme vidět Mojžíše, který krásně vedl národ. A řekneme si, ty on dovedl z Egypta až do zaslíbené země. No jo, ale jak začínal? Vraždou. Chtěl Bohu sloužit, ale chtěl Bohu sloužit svým způsobem. Tak když viděl Egyptě, na který nespravedlivě, tak ho... Já ho zabiju. Kdyby Mojžíšovi svěřili vedení Izraele v tomto bodu jeho začátku, tak by je všechny na poušti zabil. Ale my vidíme jeho růst, jak pán Bůh ho za 40 let dovedl do nějakého místa, kde byl schopen sloužit. Vezměme si Jozefa. Vidíme Josefa, jak půjčuje celému světu, jak zachraňuje Egypt, jak zachraňuje svůj vlastní izraelský národ, jak zachraňuje svět před hladomorem. A je tady na nějakém konci, na nějakém výsluní, na nějaké velké schopnosti a velkého livu, Ale jak začínal? Hej, bráchové, slyšeli jste, co mě pán dneska dal ve snu? Se mi panáčci budete klanět. Jo, tatí, máme, vy se mi taky budete klanět. Tu byl způsob jeho prorokování. Říká jim to ve chvíli, kdy jeho bratři ho nenáviděli, tak když mi moji bratři nenávidí, tak já jim řeknu proroctví od Boha a toto zpráví. A je se že ho nenáviděli ještě víc. Bylo vidět, že určitým způsobem on byl rozmázlené dítě, protože tatínek mu nadržoval, dal mu super oblek a tak dále. A on potřeboval dozrát z toho místa určitého špatného rodinného prostředí do místa, kde byl schopen žehnat celý svět a zachránit národ, ze kterého měl přijít spasitel. Víte, možná kdyby pán Bůh svěřil Josefovi na začátku jeho příběhu tu moc, tu autoritu a ty možnosti, tak by možná Josef řekl, nepůjčím. Ne, jako hlavně, že já mám jako ty svoje sípky. On potřeboval dojít do určitého bodu celého svého příběhu. Je pěkné vidět, že třeba Davidův život neukazuje na začátku jeho života nějaké vady nebo nějaké chyby, protože Davidovi charakterové vady vyplynuly až později. Ale je krásné číst jeho příběh, kdy vidíme, čím vším procházel, jak ho formovalo to, že chodil s Bohem i v těžkých věcech. A to je někdy náš příběh, naší služby a našeho daru, že se ne, nesmíme dívat jenom na konec, ale potřebujeme být věrní v tom malém a jít do toho konce, ve kterém jsme požehnáním pro druhé. Tak, já se vrátím... Tak dobře, posloucháte, čas tak dobře plyne. Dobře. Já se vrátím k tomu Ježíšovu příběhu, kdy ten majitel rozděloval ty miliony a jednomu dal teda... Uh pět, druhému deset, druhému pětadvacet. A on jim svěřil ty miliony a na dnešní dobu by chování toho majitele možná bylo trochu nedemokratické. Víte, oni se ti služebníci mohli sejít mezi sebou a říci, jako pojďme hlasovat o tom, kolik každému náš svěří že je lojsku, že je ferdo, jo? Prostě, proč mě dal dva, jo? proč to by dal jeden, pojďme o tom hlasovat, pojďme si jako tak, rovné šance, rovné příležitosti. Taky to bylo takové trochu necitlivé od toho majitele, jo? Jako, ten s tou jednou hřinou se mohl cítit jako ukřivděně. Jako, proč mě dal jeden, jo? proč tam tomu dal pět. A mohl tak, tak zranit trochu jeho city a e, možná se mohl cítit podceněný. Jako víceméně ten, co dostal tu jednu, to byl chudák. On si připadal jako chudák. Já jsem dostal jenom 5 milionů, abych s ním mohl Ten příběh, až ve chvíli pochopíme množství, tu obrovské sumy, které oni dostali, tak začíná dávat smysl. A ten chudák, co dostal jenom jeden, si mohl stěžovat svým přátelům. Můj pán mě podceňuje. Já mám na pět. Eee, šlo o to, že ten majitel toho majetku, těch peněz, znal jejich schopnosti. Je napsané, on jim to dal podle jejich schopností. On věděl, kolik zvládne ten člověk. On věděl, že víc by mu mohlo ublížit. A věděl, že, ten, že on potřeboval být věrný v tom malém a naučit se vytrvalosti. A já nevím, myslíte si, že kdyby mu svěřil těch pět hřiven a dal mu 25 milionů, že je taky zakope? Těžko říct, co to jenom dohady. Ale všechno to dopadlo v tom příběhu tak, jak ten pán je znal. On viděl, komu má dát pět, komu dva a komu jeden. Uzavřu to tady tenhle, tuhle část. Jeho pán mu řekl, výborně dobrý a věrný služebníku. Byl si věrný v mále, 25 milionů, svěřím ti mnoho. Čím můžeš Bohu sloužit? Co můžeš Bohu dát? Můžeš mu dát jenom to, co už sám máš. Máš čas. A možná namítneš, že já ale nemám čas. Já nevím, jak ty, já mám 24 hodin denně. A záleží na mě, co s nima udělám. Jako 8 hodin musím spát, to mi neberte, Potřebuju nějakou dobu plnit svoje povinnosti, ale pak mám nějaký čas, o kterém rozhoduji jenom já. Čím jste starší, tím víc toho volného času máte. Čím jste mladší, tak jako kdyby eh, máte omezené množství času, o kterém vy rozhodujete, ale je určitý čas, o kterém vy rozhodujete. Vy ho můžete dát Bohu a službě. Ty máš sílu. Můžeš Bohu nabídnout svoji sílu. A když nemáš sílu a říkáš, já jsem slabý, výborně, a poštol Pavel říká, když jsem slabý, tehdy nabírám sílu. To množství síly, které máš, můžeš Bohu nabídnout. Můžeš dát svůj zájem. A možná řekneš, že nemáš lidi rád. Nevadí, zkus vděčnost. Kdy jsi naposledy za něco poděkoval? kdy jsi naposledy všiml, že někdo pro tebe něco udělal, někdo ti něco dal. Finance. Řekneš, nemáš financ nemám finance. Výborně, nemáš. Možná máš jenom málo, ale víte, kdo byli největší hrdinové víry, nebo Ježíš tak okomentoval největší hrdinku víry. Okomentoval vdovu u chrámové pokladny, která měla ten peníz, který je v přepočtu na dvacku a hodila dvacku do pokladnice a on vůbec nemluvil o těch, co tam házeli obrovské dary. On okomentoval tu ženu, která tam dála dvacku, protože důvěřovala Bohu. A tak to, co máš, podle té velikosti, kterou máš, tak můžeš použít pro Boha, pro jeho službu. Předposlední věc, co můžeš použít pro Boha, své koníčky. Možná řekneš, že já ale nemám koníčky, protože jsem křesťan. Jo? Jo, může se to stát. Jsou tragické případy, kdy se to děje. Ale pokud máš nějaké koníčky, můžeš je použít pro službu Bohu. Moc se mi líbí, u nás ve sboru je uh, jeden bratr, on strašně rád jezdí na kole, tak snaží se skrze to kolo založit klub uh, a jezdit s mladými lidmi, jezdit s dětmi, aby mohli trávit takhle spolučas a mohl s nimi být. To, co má, tak to používá. Dát k dispozici to, co máte. Chatu, auto a tak dále. Tak, jsem téměř na konci. Jo. E, nejslavnější nebo největší výmluvy v Bibli, které lidi měli. E, prvních pět bude ze starého zákona, už jsem některé z nich říkal, Abraham říkal, bože, jsem příliš, nebo takhle, co by mohli lidé Bohu říct, jako výmluvu, že mu nemohou sloužit. Abraham, jsem příliš starý. Jeremiáš, jsem moc mladý. Mojžíš, neumím mluvit, mám problém se řečí. Eliáš, nemůžu ti sloužit, bože, chci zemřít. Mám sebevražné myšlenky. Dobře, budeme na tom pracovat, Eliáši. Jozef, nemůžu ti, bože, sloužit, protože lhali o mě, falešně mě obvinili z obtěžování a bráchové mě podali do otroctví. Mám všechna práva být zahořklý. Nebudu ti sloužit. No, nemůžu ti sloužit, mám problémy s alkoholem. Jakob, mám sklony podvádět. David, promiň pane, já jsem vrah, já ti sloužit nemůžu. Jonáš, mám problémy s utíkáním od Boha. A Job, ovšem jsem přišel. Jak bych ti mohl sloužit, Bože? Jedenáctý, Gideon, bojím se. Samson měl problémy se ženami. Rachab mohla říct, já ti bože sloužit nebudu, protože jsem prostitutka v Jerichu. Zacheus, ne, vrátím se k další ženě, samarská žena, nemůžu ti sloužit, jsem rozvedená. Čtyřikrát, nevím kolikrát byla. A Noemi mi mohla říct, nemůžu sloužit, jsem vdova a o všechno jsem přišla. Posledních pět výmluv, Marta mohla říct, mám mnoho starostí, nemůžu ti sloužit. Petr, zapřel jsem třikrát Krista. Zacheus, jsem moc malý a mám problémy s penězi, Hrozně moc, je chci. Pavel, pronásledoval jsem krutě křesťany, nechával jsem je zabíjet, takže už jsem diskvalifikovaný. A poslední učedníci mohli říct, hmm, usínáme při modlitbě. Hmm. Jaká je tvoje výmluva? Přemýšlej sám nad sebou, když máš možnost Bohu sloužit. Na co se vymlouváš? Nebo co se říkáš, to je taková překážka, taková slavina v mém životě, že já prostě nemůžu a nebudu sloužit. A možná máš námitku, já ale nedokážu přemýšlet sám nad sebou, jaká je moje výmluva. Tak se někoho zeptej. Někoho si najdi a zeptej se, na co se tak vymlouvám? Proč já vlastně nesloužím? Jak se můžeš třeba ve sboru zapojit? Poslouchej to, o čem se ve sboru mluví. Jaké jsou příležitosti? Na oznámení, na výzvy. Dávej pozor, co se říká: Potřebujeme takové a takové lidi, nebo potřebujeme takovou a takovou potřebu. A když nic neslyšíš a zdá se ti, že žádné potřeby se ve sboru neříkají, jdi za svými vedoucími. Zeptej se jich, je potřeba něco, rád bych s něčím pomohl. Uh, mám takovou dobrou zkušenost. Před dvěma rokama jsme dali na seznam věcí, kde hledáme dobrovolníky a pomocníky. A tak jsme to párkrát oznámili, dali jsme ten seznam ve sboru. Bylo tam nějakých 20 možností, jak se zapojit na schromáždění, na skupinkách, v evangelizaci a podobně. A po roce jsem to zhodnotil a s obrovskou radostí jsem zjistil, že do 12 těch možností. Se zapojilo 18 lidí. A já jsem si připadal, jak v nebi. Jsem říkal, no, to je krásné. Já už jak na to. Stačí to sepsat, stačí to oznamovat, vytisknout na papír a to potom pověží samo. Zrevidovali jsme ten seznam služeb, některé přibyly, tak jsem to znovu oznamoval, znovu jsem dal papír a e, dali jsme tam dvě nové oblasti potřeb. A po roce tři noví pomocníci. A my jsme potřebovali nějakých 20, 25 věcí nebo oblastí, kde by se lidé zapojili. Jinými slovy, jsou období, kdy my slyšíme na potřeby a kdy jako kdyby to klapne a jsme schopni jako kdyby naplnit některé potřeby. A jsou období, kdy se snažíme, hledáme lidi a ne a ne najít. A mám tady uh, Poslední takové varování a mám tady e, takovou hádanku na konec. Potřeboval bych zjistit, jak jste na tom s varováním a s vnímavostí. Jestli ještě to varování tam mám dát a jste schopni to ještě chytit, anebo už mám rovnou skončit a jít na hádanku na konec. Tak to dej. To mě nepřesvědčilo. Dej, no. no. Dobře, dobře, vy chcete být varování, dobře, dobře. Na konci... Eh... Hodiny, eh, hodiny mě hlídají. Eh... Apoštol Pavel na konci Římanům, um, pardon, na, na, konci knihy skutku mluvil v Římě k židům. Oni přišli k němu do bytu ve větším počtu, vykládal jim o Ježíšovi, o božím království a z Mojžíšova zákona, ze starého zákona jim ukazoval, že Ježíš je spasitel a někteří se nechali přesvědčit a někteří mu nevěřili. A, a Pavel jim tehdy cituje proroka a on jim říká, srdce tohoto lidu otupělo, stali se nedoslýchavými, doslova zaspali si uši a své oči zavřeli aby snad neuviděli, neuslyšeli, nepochopili, neobrátili se a já je neuzdravil. Je takové varování, aby naše reakce na to, když pán Bůh nás k něčemu volá, aby jsme si nezacpali uši. To mi neříkej. Neříkej mi to, neříkej mi to, neříkej mi to. A nebo si zavřeli oči. Vyloženě, když něco nechceš vidět, tak si zavřeš oči, dáš si... Ne, dáš si... Zakryješ si oči, že prostě to nechceš vidět, nechceš to slyšet a to způsobuje, že naše srdce tím otupuje. Když několikrát vnímáš volání k něčemu, když několikrát vidíš nějakou potřebu, říkáš si, ty jo, to, to bych mohl udělat, Mám na to volno, jsem to schopen. Možná bych trochu mohl přinést oběť, ale to bych mohl udělat. Když několikrát předtím zavřeme oči, několikrát si předtím zacpeme uši, tak naše srdce otupí na tu věc. A jak to naše srdce otupí, tak po nějaké době už to kolem nás přejde. Jenom to po nás sjede, jak voda pro naim, po naimpregnované mikině, bundě, sovčelce, pláštěnce. To je lepší. Je to varování od Boha, abychom nezavírali oči, nezaspávali si uši před věcmi, které vidíme a slyšíme, protože tehdy by naše srdce mohlo otupět, naše srdce by mohlo zatvrdnout. Tak, naposledy, poslední věc, promítnu obrázek, poprosím o tady tenhle o, o obrázek, který mám úplně na konci, je to taková hádanka, co je to za biblický verš? Není to stvoření z 24 očima asi velmi blízko, Jirko. Není to malomocenství, má, vypadá to jako malomocenství. Možná to není příliš moc vidět, protože jsem nesehnal lepší originál. Vy to vidíte blíž, co že to má na tom těle? Oči má na těle. Mhm, dobře. co? Není to náman? Není to náman. Mm -hmm. Tak to ještě podrž v sobě chvilku, necháme ostatním ten adrenalin do paměti trošku stoupat. Větko? Ne, nechceš, dobře. A to by bylo pěkné, kdyby se zveřejně zpětla. To je výborné narůst. Já se veřejně pletu furt. Není to ono, ale je to ve stejné epistole. Ano, hlas, prosím. Kdyby celé tělo bylo jenom oko, kde by byl a tak dále. Jinými slovy, nepotřebujeme jenom vidět, nepotřebujeme jenom slyšet, potřebujeme všechny části těla. Jinými slovy, nepotřebují být všichni proroci. Takže by se zveřejně sprta. Tak ty už to můžeš říct, co bys smyslela. Ano, ano. No. Tak jo, já jsem moc rád, že jsem na závěr trošku vaší fantazii a biblické znalosti vytáhl ven. Teďka se trošku bojím říct, co si odnášíte z dnešního kázání. Ale věřím, že si určitě odnášíte něco. No, tak a jo, jednoho, to, jednoho. Dané, co si odnášíš z dnešního kázání? Ten vtip na začátku byl skvělý, byl těžký týden. Dobře? Zvr... Ne, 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 ne. Doufám, že jsem ne, nezavařil všem na novým klientům tímto kázáním. Naslouchat? Mhm. Pájo, co si odnáší z dnešního okázání? Můžeš se poradit s Janou? Janí, ty si něco odnáší z dnešního okázání, Zaujalo tě něco? Dobře. Super, ano. Hřiven. Uh, Rozmlužování řiven. Jasné. Uh? Být věrný v mále. Dobře. Tak jsem moc rád, že to vás uvízlo něco a tímto vás žehnám a končím. Co jsou ty oči? Aha. Není celé tělo, jenom oko. Uh, první korenským. Předávám mikrofon do studia. Tak já bych možná ukončil kázání modlitbou, <laughs> aby jsme to, co má to málo, to hodně, co jsme si zapamatovali a odnesli, tak aby v nás zůstalo přineslo ještě větší ovoce. Jste pro? Chcete se tak modlit? Je to modlitba, která je nebezpečná, protože pán Bůh to fakt bude dělat. Pane Ježíši, tak tě prosím o to, ať opravdu, co říkal Dán, a, tak ať nás opravdu zůstává, ať jsme ti správci, kteří jsou moudří a zároveň takový odvážní a vstupují do věcí a využívají ty obdarování, které si nám dal. Díky za to, že se do našeho sboru dal spousty darů a a každý týden jsem víc a víc překvapený a udívený, kolik darů a schopností se v lidech skrývá, kolik si do nich vložil, přirozených i nadpřirozených. Tak tě prosím, aby se nám všem dával milost tomu, ty dary využívat k tvé slávě, radovat se z nich, používat je a jimi sloužit tobě. Tak o to tě prosím, drahý pane. A pokud někdo má strach, obavy, nejistotu, tak požehnej mu v tom a ať dokáže vykročit do nových věcí. Díky ti za to, pane Ježíši, že jsi s námi v tom, že to není jenom o nás, ale že tvůj duch svatý je v nás a pomáhá nám, že se nemusíme snažit, ale že ti můžeme dávat jenom prostor, aby ty jsi v nás jednal. Amen.